Obrázková abeceda. A. Auto. B. Bota. C. Citrón. Č. Čáp. D. Dům. J. Ďábel. E. Eskimák. F. Flétna. G. Globus. H. Hlemíšť. H. Chobot. I. Iglů. J. Jablko. K. Klokan. L. Les. M. Motýl. N. Nos. Eň, ňadra. O, oko. P, princezna. Q, kvido. R, růže. R. Řepa. S. Saxofon. Š. Šašek. T. Třešně. T. Ťapka. U. Ucho. V. Vesmír. Dvojité V. WC. X. Xylofon. Y. Yeti. Z. Země. Ž. Žirafa. A, B, C, Č, D, J, E, F, G, H, Ch, I, J, K, L, M, N, Ň, O, P, Q, R, R, S, Š, T, T, U, V, dvojité V, X, Y, Z, Ž.